dobrý den, já vás vítám u pořadu Móda bez mola a dnešní díl bude samozřejmě o módě, ale hlavním tématem je věk. Proč zrovna věk? Věk je jenom číslo. Vy, kdo nás znáte, víte, že to je naše filozofie, že nerozdělujeme ženy na 20leté, 30leté, 50leté a výš, anebo nerozdělujeme ženy podle toho, jestli jsou staré, mladé. Ale my vnímáme ženu jako celek, vnímáme ji jako nádhernou bytost a víte, potkávám spoustu žen, které ve 20 jsou už staré, myslím tím v hlavě. To znamená věk, dneska to bude povídání o tom, jak se oblékat s citem pro sebe, pro svou vlastní osobu, s tím, že i když je nám 60, nebo jakákoliv jiná číslovka, dosaďte si klidně tu svou, tak co máte ráda, co skutečně ráda nosíte, co se vám líbí, jaký styl, líbí se vám tylová sukně, tak si noste tylovou sukni. I styling tylové sukně se dá udělat pro paní ve vyšším věku, dejme tomu, a také pro holku třeba 15letou. Je to jenom o hře a moda je hra, na to nezapomínejte. Takže dnešní díl sáhneme si trošičku do bohostylu, který jste si oblíbili, takže si ukážeme zase ten bohostyl jinak, ale hlavním tématem bude právě věk. Existuje vlastně nějaká etapa, kdy si řekneme už neukazovat ruce? Existuje nějaká etapa, kdy si řekneme, ale to už nemá smysl se zdobit? Pro koho? No přece pro sebe. Právě pro sebe, když všechno, co děláte, děláte sami pro sebe, tak tomu se říká sebeláska. A mít se rád není nic špatného, je to přece přirozené, protože když máte rádi sami sebe, pak můžete mít rádi teprve ty ostatní. Takže proto ten věk vlastně smažeme a užijeme si tento díl úplně bez ohledu na tyto čísla, ale hlavně si budeme užívat ženskost, ta je přece na prvním místě. Tak a já na to opět nejsem sama, protože o čem by to bylo, když bych povídala jenom já o svém věku a vy byste si na druhé straně řekli, jo, to se to povídá. Myslím si, že málo kdo z vás tuší, kolik mi vlastně je, ale já si pozvu kolegyňku Jitku a pojď už k nám a zeptám se jí, Jituš, jak to máš s věkem? Řešila jsi to někdy? Nebo je to pro tebe téma vůbec věk? No, dříve jsem to i řešila. A možná nejvíce tak kolem těch 45, kdy se začaly objevovat první vrásky víc a tak dále. Ale tak nějak poslední dobou už to neřeším. Výborně, a máš se ráda? Mám. Perfektní. I díky tobě, Gabriela. A děkuju. Tento rozhovor opět není připravený. No a tak pojďme se na to podívat teď v realitě, že věk opravdu není důležitý. A pojďme si říct něco maličko k modelům, které jste právě viděli. Je tady úžasný kousek, takové pončo, něco mezi kaftanem, pončem. Spousta z těchto produktů, které vám dnes ukážu, i když mají tmavší barvy, tak jsou právě skutečně připraveny na letní vedra, na letní období. A to proto, že se dají použít jak do města, tak také dejme tomu na plavky. Mnoho z nás řeší situaci, kdy má plavky, a chtějí se trošičku
zakrýt, nechtějí úplně chodit třeba dejme tomu kolem toho bazénu nebo u moře odhalené, tak právě na to slouží různé ty přihůzky, kaftany, které tady uvidíte. Ale já bych ráda, abyste viděli, že se dají nosit i na běžné denní nošení do města. Toto vidíme, že právě evokuje tou modrou tyrkysovou moře, ale když pod to dáme jednoduchý bílý top, jednoduché tílečko, tak vlastně ta transparence nám ukáže paže, ale už jsou zahalené pro případné nedokonalosti, které někde můžou vznikat. Takže jde vidět vaše silueta, ale v podstatě ne tak úplně. Tento kaftan se dá určitě perfektně nastylovat na boho styl a nádherně právě působí s touto háčkovanou kabelkou. Háčkované kabelky, které uvidíte v tomto díle, jsou všechny originál, jsou ručně dělány a opravdu z každé z těchto kabelek je pouhý jeden kus. Takže děkujeme úžasné paní, která nám je takhle vyrábí. A jdeme ještě na něco městského. Nové tričko značky Monary v nádherné modrobílé kombinaci evokující léto, zvláštně nasazený rukávek, který je jakoby jenom takhle malinko křidílkový a nápisy Bloom, které dodávají tomu tričku nahravosti, veselosti a právě proto si myslím, že ženám, které si myslí, že už nemůžou nosit tyhle ty trička, přijďte, vyzkoušejte je. Neskutečně omlazujou, dodají vám šťávu a energii. To stejné dělají džíny, tyto naše džíny znáte z minulých dílů, ale džíny jsou prostě evergreen, který do šatníku patří a ať už si vyberete tyhle ty světlomce modré se zipy, anebo bílé, máme tady ještě vlastně variantu s krajkou, ty jsou z nich nejvyšší a nádherně kopírujou postavu, tak v podstatě nešlapnete nikdy vedle. A pojďme si podívat, jak vypadá variace na černou a máme tady kaftán v černé a ekry barvě, což je lomená bílá. Tyto kaftany jsou vhodné jak právě k vodě, tak také na denní nošení do města a vidíte, že pouhým náhrdelníkem zase otiskneme trošičku toho boho stylu do kolekce. Tady už stačí opravdu doplnit jenom džíny a kdo má krásné nohy, bez ohledu na věk, tak si může vzít mikromeny, kraťásky a bude to úplně toto. Kdo nás sleduje pravidelně, tak zná značku Monary a jejich modelové kousky, které jsou neskutečně pohodlné a příjemné. Tady teda tričko, které je opět s modelem, takže já když ho držím, tak už je mi dobře. Nápisy, které odvedou právě pozornost od těch středových linií, takže tady vypadáme hubenější. A zajímavý prvek tady dole, já vám to už tak přiblížím, tam je takový jemný šifon, který opravdu jenom tak lehonce prosvítá, takže je tam takový zajímavý prvek, detail, který to tričko dělá jiným. Můj favorit je toto pončo. Opět si hrajeme se siluetou a vyštíhlením a to je tady tato linka kamínku, která je uprostřed, takže kolem jdoucí opět vidí jenom středovou partii, nic jiného nevnímá. Je skvělé, že je černé. Někdy říkáte, proč černou na léto? Právě pro kombinovatelnost se sytými barvami. Když si vezmu pink, růžové tílko pod tady to pončo, tak právě vyletí ta barevnost skrze tu černou, takže tam se dá nádherně vrstvit. A proto je lepší tyto kousky v těch transparentních materiálech kupovat v barvách, které jsou základové. Mezi ně patří tmavě modrá, béžová, šedá, černá, ekry, což je ta lomená bílá nebo bílá. Když už jsme u barev, tak si pojďme říct něco o věku a barvách.
Proč je to důležité vědět, jaká barevnost nám sluší? V 15 nám projde všechno, jakýkoliv omyl, co se týká módy, jakákoliv barevnost špatně, i když jste zrská, noste si černou, protože tam vám to neublíží. Čím ale ten věk samozřejmě pokročí, tak je důležité dbát na barevnost, která vás dobře nasvítí ze spoda. Tím, že máme v podstatě to tričko třeba u obličeje, tak vám nasvěcuje obličej ze spoda. A když máme barvu, která nám nepřísluší, tak se právě odrazí ve vrázkách, což si ubližujeme. Takže vidíte, že to není o věku, je to spíš o znalostech, o moudrosti, o tom se něco dozvědět za ten život sama o sobě. A přemýšlet o tom, že třeba, když jsem studený typ, tak a jsem unavená, nespala jsem třeba celou noc, tak si asi úplně na sebe nedám oranžové tričko, protože mě sluší právě černá, mě sluší bílá, pink, asi té odstíny barev, které jsou právě ve studené škále. Takže ta žena už má nazkoušené za ty roky nějaké barvy, které jí sedí. To ale neznamená, že byste neměli zkoušet další a další odstíny. Zkoušejte. Ale pro dny, které potřebujete být opravdu v pohodě a potřebujete, aby ta barevnost vás jakoby podpořila a ten oděv vám dodal sílu, tak je potřeba se držet těch barviček, které jsou vaše. Pak je to nesklouzávat k rychlým nákupům ve směru nebo ve smyslu, je to levné, tak si to koupím. Většinou vám to zůstane ve skříních. Dělala jsem dříve hodně šatny, šatníky a viděla jsem ty hory věcí s vysačkami. Prosím vás, většinou tam byla sleva, které se takzvaně nedá odolat. Nedoporučuju to dělat, protože opravdu to jenom zařadíte do skříně a nikdy to nevytáhnete, protože si to oblečete a řeknete, že prostě ne. Výborné materiály používat, protože ty dobré materiály hold jdou vidět. I když si myslíte, že ne, jdou. A pak firmy nebo chodí do takových obchodů, kde tomu trošku rozumí právě z toho důvodu, že ty střihy jsou už upravené na ženy, kdy třeba to není všechno dokonalé. Já neříkám, že holky ženy ve 20 mají všechno dokonalé, ale ty to tak nějak neřeší, ty to tím mládím nějak jako zahrajou. Ale když už je nám trošičku víc, tak a to tělo samozřejmě stárne, nebudeme si nic nalhávat, tak v podstatě těmi chytrými střihy si ubíráme ten věk a vlastně jako, když to všechno spojíme a budeme respektovat svůj vlastní styl a budeme se mít rády, tak ten věk smažeme. A to je to kouzlo. Teď si pojďme ukázat, jak jsou důležité doplňky. Právě v ohledu k věku a k tomu, jak pracovat s těmi doplňky na jednoduchých šatech. Protože většina z vás si takto obleče šaty, které si někde koupila a odchází ven, zamkne byt, jde k autu. My si teď ukážeme, jak vypadají šaty takhle jednoduše nahozené na sobě a co se s nima dá ještě dále vytvořit pouhými doplňky.
Já věřím, že jste se bavili, že se vám Moda bez mula líbí. Pokud ano a neodebíráte náš kanál, tak dole je odběr. Děkujeme za sledování, za objednávky, za to, že když mě potkáte na obchodě, tak mi to řeknete, nějakou zpětnou vazbu. Za to jsem velmi ráda. Jinak prodejny máme Opava Ostrava, takže věřím, že pokud jste poblíž, tak nás již brzy navštívíte. A od této chvíle na www.lagabriela.cz se nachází tato kolekce, která je za mnou. Já se budu těšit příští čtvrtek opět na viděnou. A teď vás čeká malé překvapení, krátké video. Mnoho z vás si koupilo tuto krešovanou bílou sukni, stále doobjednáváme, stále došíváme, protože je to evergreen, je to sukně, která opravdu je pohodlná, zeštíhluje, boky v ní nejdou vidět a tak dále, takže má samé plus, plus, plus a my si ukážeme, jak ji nosit ještě možná trošku jinak.